Wow, zdravím vás u mého nového videa a dneska vám ukážu skilly, jak lítám. Normálně budu tady předvádět tričky ve stíhačce a bude to takový GTA Flight Simulator 2015. Takže nic nečekejte z tuto videa než jenom lítání a... Co ty tady jezdíš? Co ty tady jezdíš? Můžeš mi to vysvětlit, co ty tady jezdíš, když já tady za chvilku budu lítat? Já to trošku zesílim, ale ne zase moc. Jasně, se stíhačkou jim teču hned. A když budu vzhůru nohama, tak já to v editoru přetočím vzhůru nohama a vlastně to nebude vzhůru nohama. No, uvidíme, jak se to vyvrbí. Takže já to teďka jdu otočit vzhůru nohama. A teď v editoru to dám taky vzhůru nohama. Zkusím to. Já ještě nevím, jak to vypadá, protože já teďka to nahrávám a nevidím, jak by to vypadalo, kdyby to bylo teďka vzhůru nohama v editoru. Oho. Budu předvádět takový tričky, takže nečekejte z tuto videa nic, ale jenom lítání. OK. Takže teďka budeme lítati. Podletíme tento most, já jsem v tom skill. A pak poletíme okolo těm drátám, jo. V těch drátech. Takže já se tady otočím a poletím takovou zajímavou cestou. A to... Někdy se mi to povede, někdy ne, takže já v tom nejsem úplnej skill. Tak teďka jsem to vůbec nedal. Ale prostě jsem v tom skill, v tom lítáním. Prostě já jsem tady u toho dřepěl 3 hodiny. Ne, to ne. Tak hodinu jsem tady lítal. Hodinu. No, to nedávám. To moc nedávám. To slušně nedávám. Ale dal jsem to, vidíte to. Jsem úplně v tom skill. Mám v tom skill. Mám tady flying na 100. Jinak hraju za Franklina. Protože ten má tady hangár na tutom letišti v Los Santos. Ty vole, ty to dost nedávám, protože já teďka jsem úplně mimo. Za chvilku se vám bude točit hlava. Sválně, jak by to vypadalo, kdybych to zrychlil. Takže za 3, 2, 1, teď! Face the time. Asi to vypadá divně, co? Nevím, já to teďka ještě nevidím, ale tuto bude takový editační video, že se fakt na tom pořádně vyedituju. A tuto video bude trvat tak 10 minutek, protože kdybych to natáčel půl hodiny, jak tady lítám, tak by to bylo pak nudný, víte co? Jo, a ještě co jsem chtěl udělat, co se mi včera nehorázně povedlo, a to bylo podletět takovou tu kopuli na tom letišti. To víte, jsem rychlejší než ty auta tady, co jsou. A já to jdu zkusit. Promiňte, že ty krásovi nevidíte celou tu mapu. Tam dole vpravo nevidíte mapu moc. Tuto kopuli jsem včera podletěl. A teď se mi to nepovede. Takže já se tady brutálně nějak otočím. Oh, lololou.
Já tady chvilku přistanu, protože já vám musím to... OK. Já udělám, nebo já to upravím teďka. No, nevím. Jo, vy zase nevidíte to kolečko, tak to je dost blbý. Wow. Wow. Já nevím, jak to udělat, počkejte, já to střihnu a nějak to udělám, takže zatím čus. OK, takže už jsem to udělal a můžeme jít zase na lítání. Já jsem si to savenul, takže tam budeme bez problémů. Já to načítání zrychlím a uvidíme se, až se to načte, takže zatím čus. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. OK, takže jsme tady a jdeme na druhý pokus podletět tam tu divnou kopuli. Ale... Nevolej mi, prosím vás. Ne, nechci žádnou misi, můžeš jít, nazdar. Takže 3, 2, 1, letíme! OK, takže kopuli máme přímo zde a já jsem ji úplně včera brutálně podletěl, tak doufám, že ji podletím i dneska. Ne, nepodletím! Podletím! Ta-ta-ta-ta! Yes! Spango, sos. Vidíte, jaký já jsem v tom skill. Já na ně začnu hrát nějaký flight simulator, tyjo, protože já jim tam ukážu, jak se lítá. Jim řeknu, že jsem se to naučil v GTAčku a že jim to úplně vytřu oči v tom flight simulator 2016. Tuto byla malá škvíra, to není můj problém, ale tou malou špírou. Malou škvírou. Počkejte chvilku, já se teďka chci jenom napít, takže teďka se to bude načítat, já to zrychlím a budu přitom pít, ale vy to neuslyšíte, protože já vypnu zvuky a přidám tam nějakou hudbičku, nebo já nevím, něco s tím udělám. Takže jsem zpátky napitej a mě při tom načítání napadlo, co kdyby jsme letěli nad základnu a oni by nás sestřelovali a já bych se brutálně vyhejbal a zase mi byla. Zkusíme to a tuto už bude poslední smrt a pak to ukončím, protože už to bude mít určitě hodně minut. Už to asi udělalo těch 10 minutek, takže teďka tam letíme, jestli nás se střelí, bude konec, jestli ne, tak já schválně
poletím někam dolů, udělám brutálnej trik, že jo. A tak no. Mě by zajímalo, jak to bude vypadat, když to se stíhačkou zrychlím a to bude úplně brutální stíhačka. Takže za 3, 2, 1, teď. OK, takže už se blížíme, už to tam vidím v dáli. A zkusíme se úplně brutálně vyhnout těm raketosviním. Já si teďka tam naletím. Teďka letím do na slunce. Hezký západ večera se stíhačkou, proč ne? To počkejte chvilku. Mně teďka něco napadlo, já si jdu udělat tady náhleďák a vypnu si tady tuto a udělám si úplně libovej náhleďák. Takhle by to bylo fajn. Oh shit, to bude náhleďák jak něco. Ne, já nechci load game. Nechci load game, takže dáme tady blips, ne? On. Výborně, začneme se otáčet, aby nás to nevykoplo, protože je tady konec světa, to už jsem jednou zkoušel. A teďka, jo, tam je ta základna, OK. Zkusíme letět napřed nějak vysoko, možná se nás zahlídne, možná ne. A budeme se úplně brutálně vyhýbat. Takže za chvilku budeme nad ní. No my už jsme nad ní a nic. Takže teďka si nás nevšimli. OK, letíme níž. Taky nic? What? Tak jak mám letět nízko? Že by úplně takhle brutálně nízko. To nekecej. OK. Vidím raketku. A už je asi po nás. Ty krásu. Ne, mě vypadnul motor. Oh, tak to není dobrý. Tak to dost není dobrý. Ale zatím žijeme. Akorát vypadává motor, to se stává. A teďka úplně brutální trik, víš co, nakonec. Nakonec brutální! Takže já už bych to tady ukončil. Už to má nejspíš 15 až 20 minutek. A to by bylo všechno pro toto video, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like a případně odběr. Jestli byste chtěli takový další videa z Flight Simulator, z Flight GTA Simulator 2015 ještě, tak mi to napište do komentářů. Mě strašně baví tady lítat v GTAčku a tak no. Takže mi napište, pokud chcete udělat třeba z toho nějakou sérii nebo tak. A čau. A čusáku, vidíme se u dalších Flight GTA Simulator 2015. Nepodletím! Podletím! Ta-ta-ta-ta! Yes! Spangos!